Hej čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska vlastně budu mít takový menší vlogísek. Jak vlastně jedeme až do Kamenic Olešovic, což bude trvat dost dlouho. Dobrý den. Tak, jsme právě v Albertu v Pacově. A jdeme se koupit pití. Kamo. Takže já jsem zbalená, interka, počkat lidi. Tak chci si dělat šokoládku. Dík. Vidíte, mě prosím tady. Tak. Možná se dostaneme až k Nelkům, kdo ví. Bude masáček. Pardon. Tak jsem hned za tebou. Co chceš v papu? Já? Nic. Jsem se najedla. Fakt? Ani nic jako trochu? No. Jestli sladkýho nechceš? Sladkýho? Možná tak jedno lízátko. Ani tady nic? A nevadí, když si vezmu třeba 2 věci? Tady? Nebo kde? Čekaj, se kouknu, jestli jsme tady správně. Pomůžeš mi najít, kde jsou lízátka? Ty se máš ukaz. Nebo můžu? 26. No tak jo. Dík. Kamo. Oni tam dali za 69 korun. To je nějaký malý. To byl lízat, ty vole. Už lidi. No. Budeme platit. Samozřejmě. Kámo, lidi. Kámo. Takže s váma musím loučit, tak ahoj.